se podíváme na lov okouníků mořských ve středním Norsku. Tyto nádherné, červeně vybarvené hlubinné ryby jsou cílem nejednoho rybáře navštivující norské fjordy. Jednak pro svoji krásu, ale taktéž pro své kvalitní a neodolatelné maso. Standardně se loví na 1000-gramové pruty v kombinaci s elektrickým multiplikátorem, jelikož se zpravidla chytá na větších hloubkách od 100 až do 350 metrů. Předtím, než na okouníky vyrazíme, je potřeba si nachytat nástražní ryby, z kterých později uděláme filety a ty pak nakrájíme na tenké plátky. Tyto tenké plátky napícháme na jednoháčky našeho návazce na okouníky, který je zpravidla opatřen 5 až 10 háčky. Následně stačí pustit tuto sestavu ke dnu a vyčkat na záběr. Okouníci se většinou drží přímo u dna, avšak čas od času je dobré sestavu povytáhnout do vodního sloupce a poté opět spustit ke dnu, jelikož i tam na ně můžeme narazit. Petru, zdar přátelé, právě se chystáme na lov rotbaršů neboli okouníků. Nejedná se o nějaký extra sportovní rybolov ani zážitkový rybolov, ale nás tyto ryby docela baví, protože si u nich velmi dobře odpočineme, není to náročné chytání a navíc jsou to velmi pěkné ryby a taky velmi chutné, proto je máme tak rádi. A tak sem tam čas od času na ně jedeme. Dnes panuje celkem dobré počasí, protože celý den svítí sluníčko a ti okouníci právě když svítí sluníčko, tak vyjíždí na menší hloubky a tak nemusíme chytat na nějakých zbysilejch 200-300 metrech, ale můžeme je zkoušet už na 100 metrech a tak uvidíme, jestli se dnes něco povede. Nástražky máme nachytaný, používáme nejčastěji makrely, protože mají nejlepší olejovou i pachovou stopu. Nedrží tak dobře na háčku, ale jsou za nás nejefektivnější. A tak zkusíme, co dům dá, uvidíme. Pojedeme teďka další podmořské hoře, kterou nazýváme 24. A z té podmořské hory bychom se měli splavávat na hrany směrem na moře, tedy na větší hloubky. A to je právě ideální místo, protože tam bude dostatek potravy a tam se často právě okouníci zdržují. A já nebudu teda najíždět úplně na těch 24 metrů, ale zastavím třeba už na 80. A zkrátka se budeme nechávat splavávat. Dnes úplně není dobrý vítr, protože docela fouká a drift by měl být okolo 1,5 km v hodině, ale furt se v tom dá chytat a myslím si, že vzhledem k tomu, že fakt svítí to sluníčko, že by ti rotbarši nemuseli být úplně na velkých hloubkách, takže by to mohlo být dobrý. Mi zdolávání na elektriku není nic zábavného, ale velmi zábavný je to vůbec proměnit záběr u rotbarše, protože není to vůbec snadný toho kolikrát opravdu zaseknout a proměnit ten záběr. Ale já jsem tentokrát proměnil a mám tam dalšího. Není vůbec špatný, krásná ryba. Předtím jsem říkal, že mi zabral na červený pírko, tentokrát na zelený, takže není úplně pravidlem, jestli je červená nebo zelená lepší. Sám to teď budu testovat a uvidíme. Povšimněte si na to, jak jsou to malé ryby, jak obrovskou mají hubu. Potom se není čemu divit, že člověk může použít i velký háček a opravdu ho dostane, ale mnohem lepší je samozřejmě použít menší háčky. V oblibě okouníky mají i halibuti. Častokrát, když jsme tahali nějakého okouníka, tak nám zatím nějaký halibut vyjel. A to je taky pěkná podívaná. Ten je hodně drzej. Běž pryč. No tak. Když se vám povede chytit nějaký ten rotbarš a máte dlouhý návazec, tak si musíte vymyslet nějaký způsob, jak to šikovně dávat do lodi. Já osobně preferuju to, že si to člověk hezky takhle poskládá, má na to čas, ten rotbarš vám neupadne. Když já nemám ty circle hooky, tak musím být hrozně opatrný při tom zdolávání. Ten circle hook je
na to mnohem lepší. Jednak nemusíte sekat, což u těchto ryb je mnohem lepší, a za druhé můžete mnohem svížněji zdolávat ty ryby. Nicméně vrátím se k tomu pokládání toho návazce. On je dlouhý, takže hezky si to takhle hodím a vím, že se mi to nezamotá, jo? Krásně pod sebe. Dívám se, kam to skládám. A i kdybych měl dole rybu, už bych ji dávno cítil a většinou se vám nesetřepe, takže nemusíte mít strach. Je dobrý ty návazce mít prostě takhle hezky uskladněný. Končím pilkrem, poskládám tady a vím, kde to mám na jednom místě. Pak se mně nestane to, že na to šlápnu a budu muset jít do nemocnice, protože mě budou vyprošťovat háček z nohy. Jo? Takže na to dávat pozor, případně si to rozprostřít po celé šířce toho boutu. A tak, jak jsem zmiňoval na začátku, je dneska slunej den, byť nám fouká docela dost a je drift 1,5 km v hodině, tak ti rodbarši jsou celkem nahoře, chytají se už i na 110 metrech a je to super, super zábava. Tak ti děkuju. Takový malý poznatek, pokud se píchnete o tento osten, případně o tento osten, tak se můžete vyléčit tak, že propíchnete okouníkový oko a na poraněné místo vlastně ten jeho sliz, ten vnitřek nanesete. Já jsem si zvykl při jejich lovu používat rukavice a potom, i když takhle prostě na to šahám, tak nemám žádný problém, jo. Prostě mi to nepíchne, ty rukavice jsou fakt výborná věc. Ale to nevytáhnu tady na tu šňůru. I přesto, že chytáme okouníky, tak je potřeba myslet na to, aby jsme měli háčky z pevného drátku, protože teďka jsem dostal záběr, měl jsem tam krásnou rybu, která se mnou vůbec nebavila, jela mi přes brzdu a tím, že mám na navijáku jenom pletenku na 11 kg, aby se jí tam vlezlo co nejvíce, tak jsem měl jenom málo šancí na to, abych ji zdolal. Nicméně, když máte háček z pevného drátku, tak furt živíte tu šanci, že tu rybu můžete zdolat. Jo? Pokud máte háček z nějakého tenkého drátku, tak by vám ta ryba to okamžitě zvohla. Jinak, co se týče toho, jak napichujeme makrelu na tyto háčky, tak stačí jenom párkrát vzít malinký masíčko a párkrát ho propíchnout tak, aby tam dost dobře drželo za kůžičku a ono to bude dost dobře držet. Nemusíte používat nějaký extra velký kusy, opravdu stačí něco takového, tak aby to tomu okouníkovi zavonilo a on měl chuť to vzít. Samozřejmě pokud na návazci máte nějaký atraktanty tady v podobě hadičky, fluohadičky, tak to bude jedině dobře. Slunko nám pomalu zalízá, ale rodbarši jsou stále při chuti, tedy doufám, že to je rodbarš. Ale krásný den to byl, odpočinkovým rybolovem. Tak. Je to okouník. Na pilkru, ne. Ještě není na pilkru, ale na této paprice. A ten je přátelé, skutečně krásný. To je okouník jak noha. Nádhera. Nádherná ryba. Nádherný zakončení dnešního okouníkování. Jakmile skončíme s rybolovem, tak odpojíme návazec a především zbavíme všechny háčky od masa, protože kolikrát se stalo, že v kempu někdo přijel, nechal na háčcích maso a poté se mu tam oběsil racek. Což určitě nechceme. Takže všechny háčky musí být dokonale čistý, žádný maso na nich. Potom se můžete pustit i do odpojení baterky, pokud chytáte na elektrický multiplikátor, což před většinou u okouníku je. Jednoduše baterku odpojíme. A potom je dobrý, jakmile přijedete, tak
ty kontakty vzít sladkou vodou a případně i rejžákem, tak aby byly dokonale čistý. Baterku dobít, opět úplně doplna a potom si můžete opět užívat rybolovu. Rozhodnete vyšlápnout nějakou horu, ať už za nepřízně počasí, anebo pokud budete chtít hold něco pěkného vidět, tak většina turistických stezek tady v Norsku je značena takovýmhle červeným kamenem. Je to prvopočátek vašeho výšlapu a potom musíte hledat další a další a další, než se dostanete postupně až na vrchol. Tak pojďme na to. S elektrikou je vhodný mít prut v ruce, protože bokouník často klepe hlavou a tím, že máme prut v ruce, tak vlastně ty nárazy trošku tou rukou povolíme a je to mnohem lepší, než kdybychom měli prut ve stojanu nebo opřenej o bord lodi. Dost často se tyto ryby taky kroutí, můžou vám překroutit celý návazec. Začínám tady tím malým a pokračuju a dole mám fečáka. Ne. Nádherný. Vidíte, že v jednom hejnu můžou být všechny věkové skupiny. Krásně vybarvená ryba. Bokouníka poznáte na prutu tak, že šíleně třepe hlavou. Nejsou to krasavci. Hodně často kroutí návazec, proto se doprostřed toho návazce dává obratlík. A tím pádem je to mnohem snazší a i ten návazec nakroutit zpět, narovnat. Přátelé, i toto se vám může stát, především u nás v Hasvagu, kde je spousta kelerů, že chytíte jednoho okouna a do toho se vám tam pověsí ještě takovýhle pěkný keler. Často to okouníci mají píchlý ve spodním pysku, kde je to vůbec nejlepší. Další krásná okouníková lopata. Tak pojď! Jen pojď až tam,
kde žije rybostroj. Tak pojď!